Hospodinu, modleme se. Hospodin, pomiluj. Vládce, Pane všemohoucí, že hojíš všeliký neduch i všelikou ránu, ty sám zhoj tuto služebnici svou Marii, která porodila a pozdvihni ji z lože, na němž odpočívá. Vždy dle slov proroka Davida, v nepravostách jsem se počal, poskvrnění jsme před tebou všichni, ochraňují tuto ženu i toto dítě její, které porodila, skryjí pod ochranou křídel svých od dnešního dne až do posledního dne jejího, na přímluvy přečisté Bohorodice i všech svatých, nech blahoslaven si až na věky věků. Hospodinu, modleme se. Hospodin, pomiluj. Vládce, Hospodine Bože náš, jenž se narodil z přečisté vládkyně naší Bohorodice, vždycky Panny Marie, a jako dítě se nechal v jesle uložit, a jako dítko jsi byl do tohoto světa uveden, ty sám smiluj se i nad touto služebnicí svou, jenž porodila i nad nemluvnětem tímto a odpustil hřích její úmyslné i neúmyslné, ochraňují ode všeho trápení ďábelského i dítě, které porodila, zachovej od všelikého jedu, ode všeho krutého, od každého bouřivení protivníkova, od zlých neduhů denních i nočních. Ty si pak střeš nad mocnou rukou svou a dejží, ať brzy povstane od poskvrnění od Otce i Syna i Ducha Svatého. Otce i Syna i Ducha Svatého. Teď vezmu od vás malýho, budeme ho uvádět do chrámu. Milostí a lidomilosti narozeného Syna tvého, s tím, že blahoslaven si s přesvatým, blahým, oživujícím duchem tvým, nyní i vždycky, až na věky věků. Amen. Milosti plná Bohorodice, Panno, raduj se, neb z tebe zasvětlo slunce spravedlnosti, Kristus Bůh náš, jestli osvětluješ ty, kdo jsou ve tmě. Uvádí se do chrámu Božího služebník Boží Maxim Michal, a to ve jménu Otce, i Syna, i Ducha Svatého. Tak, kmotra. Kde je kmotra malýho nebo kmotry? Uvádí se do chrámu Božího služebnice Boží Marie Anna ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Uvádí se do chrámu Božího služebník Boží Václav Josef ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Tak zůstajte tady stát. Kmotra s malým sem. Posaďte se už. A se potom vyměníte na chvíli. Děláme výhledu. Blahoslaven Bůh náš, vždycky nyní příště až na věky věků. Amen. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi. Svatý Bože, svatý silný, svatý nesmrtelný, smiluj se nad námi. Sláva Otci, Synu i Svatému Duchu, nyní vždycky až na věky věků. Amen. Postavte vedle svého dítěte. Hospodine, budeme to dělat spíš pomalý, protože tam ty exorcismy jsou potřebnější, jste už dospělí. Hospodine, Bože všemohoucí, Otče Pána našeho Ježíše Krista, jsi všelikou bytost rozumnou,
živočišnou slovem svým byl stvořil a vše z nebytí uvedl si v bytí. K tobě se modlíme a tebe prosíme z vůle své, zachránil si tohoto služebníka svého Maxima Michala, očisti ho, přicházejícího ke svatému chrámu tvému ode všech hříchů a ode všech poskvrny, aby hoden byl státi se neodsouzeně účastným svatým tajemství. Neboť blahý a lidomilný Bůh, si ty a tobě chválu vzdáváme, Otci i Synu i Svatému Duchu, pokřižujte se, Otci i Synu i Svatému Duchu, nyní i vždycky až na věky věků. Amen. Nyní propouštíš, Pane, služebníka svého podle slov svého v pokoji, neboť viděli oči mé spasení, které jsi připravil před obličejem všech lidí. Světlo k osvícení národů a k spásení svému vyvolenému. To je po mámě, že jo? Uvádí se v chrámu Boží Michal, vždycky až na věky věků. Amen. To je hezký, viď? No, to je super. Tady jsou věci. Hezký, viď? Uvádí se do chrámu Božího, jdeme domů. Služebník Boží Václav Josef ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Tak, my jsme žena, vás nemůžu do oltáře, takže jdeme jenom před ikonostář. Vádí se do chrámu Božího, služebnice Boží, Marie Anna, můžeme takové. Aby zničil tvoji tyrany a lidi vysvobodil, jenž na dřevě kříže nepřátelské síly přemohl, když slunce pohaslo a země se třásla, hroby se otvíraly a těla svatých vstávala, jenž smrtí smrt zničil, ke slyšení víry. Tak. Ruce tvé stvořily mne, nesmazávaly, jo? Aby znova nohy, aby kráčela ve šlépějích tvých. Dobrý. Tak. Pomazává se olejem radosti služebník Boží Maxim Michal ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. On bude doopravdy spát. No, jeho čas. Jeho čas? Tak, přikryjte ho. Ke slyšení víry, vyznání víry, ruce tvé stvořily mne, aby kráčel šlépějící. No. Můžeme oblíknout, nebo ještě bude něco? No, pak ještě bude. Spíš jenom... Já vím. Tak houpejte a budeme přicházet do debetet. A jdeme všichni. To mě vraťte. Tak, jdeme všichni. 3krát budeme ucházet jeden z toho, jo? Já budu zpívat. Tak, ještě první. Mám jít dál? Chvěli si o Krista chrestí se, o Krista Christ.
zase sedněte si. No jde, začněte zpívat malinku, bude příjemné. No, trošku víc bych mohl říct, že? No. Aby měla památku. Tam něco. Tam něco. Ne, to ne, to bych asi nedával. I syna. Tak já ostříhám vodičku. No. Nahoře nemůžu, tak bych dělal pleš. I svatého. To nevím, co by tam stříhal. I svatého ducha. Zabalit pořádně. Jak je to s malým? Ten vlásečky nemá. Má tam nějaký Trošičku má. Tak, ale nemám kapesník. No, já mám. Tady. Tak, to dej do ruky bábušky. To je nevístka, takže nevykynout. Nevykynout, je to nevěstka. Postřizuje se služebník boží Maxim Michal ve jménu Otce. Taky dětský vlastně. On chrápe. No, on je nemocný. Má límečku nějakou. No. Se i syna, i svatého. Já zkusím ještě tady nahoře, mě tam po boku nic není. Tak máte nějakou památku. I svatého ducha. Ty vlásky první. No, nemám moc vlásečku, no. Tak dobavíme bábušky, ne? Smiluj se nad námi, Bože, podle velikého milosrdenství svého. Křtí se služebník boží Maxim Michal ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Stačí, víc nebudu, ani nevím. Klidně mu to vytřete. No. Spíš před koncem. Ne, ani ne tak moc, jenom tak moc trošku to. Křtí se služebnice boží Marie Anna ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Jedině nemáme děda fotí. Volodymyrovi a všem přítomným a zachovej ho je na mnoha i blahá léta. Zahocené tělo i krev Pána i Boha i Spasitele našeho Ježíše Krista přijímá novokřtěnka Marie Anna k uzdravení duše a těla a k životu věčnému. Tak, teď přijďte blíž ke mně, ještě blíž, tak. Otevřete pusu, ať vám nekalkulá. Pusu. To je antidot, to je ještě zapivka, to se říká zapivka. Tam si ještě, až sníte to, co máte v puse, tak si vemete to. Tak, potřebujeme alespoň symbolicky novokřtěnému Maxíkovi dát do pusy. Přijímá služebník boží Maxík k uzdravení duše a těla. A to nevyplivne. Kdyby to chtěl vyplivnout, máma to vezme s ní, jo? Ale On je hodný. přijmul. No, to je krásný. Přijmul, no. Tak, kmotra bude přijímat? Nejedla jsem, budu přijímat. No, tak jo. No tak. Přečisté, drahocenné tělo i krev Pána i Boha i Spasitele našeho Ježíše Krista přijímá služebnice Boží Tatiana k uzdravení duše a těla a k životu věčnému. Zasnědla jste všechno. Tak, u příkusu. Tak, smakali. Dobře.